Přesně před 50 lety došlo k okupaci Československa vojáky Varšavské smlouvy. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si nalikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Jinak tomu nebylo ani v Příbrami, která byla pro okupanty velice strategická. Dá se říci, že Příbram před těmi 50 lety hrála v souvislosti s těmito událostmi dost významnou roli. Bylo to dáno jednak tím, že v Příbrami sídlilo velitelství západního vojenského okruhu, to znamená významné z vojenského a strategického hlediska významné město. Za další, nedaleko odtud v Brdech u Míšova byly předsunuté sklady jaderných hlavic, takže opět z vojensko-strategického hlediska velice závažná okolnost v zájmu okupačních sil. A za třetí, Příbram byla nejvýznamnějším místem těžby a zpracování uranové rudy v rámci Československa. Takže z mého pohledu tyto tři důvody hrály klíčovou roli při nasazení okupačních jednotek při obsazování nebo v rámci obsazování Příbramy a nejbližšího okolí. Obyvatelé Příbramy tehdy zareagovali téměř okamžitě a snažili se okupační vojska dezorientovat. Na naše město postupovala 6. tanková armáda Sovětského svazu. Jednalo se o elitní první gardovou tankovou armádu, které tehdy velel generál Kožanov. Zajímavé je také to, že obyvatelé zareagovali okamžitě na příjezd okupačních armád v tom slova smyslu, že se snažili je dezorientovat v orientaci, v terénu a i v těch kterých lokalitách. To znamená, najednou na okraji Příbramy, na Zdaboři, se objevila cedule Věšín. Směr Praha byl nikoliv směrem na sever, ale směr na jih. No a máme k tomu i celou řadu zajímavých fotomateriálů, které vidí přijíždět sovětské kolony. Tohle to pořídil pan Klán z Rožmitálu, sovětská kolona. Tohle to je velice unikátní snímek sovětského těžkého tanku v těsné blízkosti budovy generálního ředitelství československého uranového průmyslu. Kolona sovětských vojáků nejprve zastavila u bývalých uhelných skladů, kde došlo k prvnímu jednání mezi vojáky a zástupci města. Sověti požadovali vyčlenění areálu některé ze škol, kde by ta škola, ta školní budova, byly prázdniny navíc, sloužila jednak k ubytování vojáků a přilehlé hřiště jako vlastně autopark pro vojenskou techniku. Nakonec si základnu pro svoje tanky a techniku Rusové vybrali na dnešním stadionu 1. FK, tehdy na Baníku Příbram. Samozřejmě viděl jsem ruská okupační vojska na Baníku, byli jsme se podívat, či to bylo místo, kde vlastně vojska tehdejší armády Varšavské smlouvy tábořila Příbramy. Sověti obsadili v našem městě i další strategická místa, jako bylo vlakové nádraží. Dále prováděli pravidelné patroly na náměstí, v Pražské ulici a dalších místech našeho města. V některých lidech tanky v ulicích evokovaly pocit blížící se války. V srpnu 1968 mi bylo 9 roků a tuto událost v Příbrami, nebo respektive v republice, ale i v Příbrami jsem vnímal velmi intenzivně. Už jako velmi dramatické probuzení, když moje maminka přiběhla domů a říkala: děti, vstávejte, začala válka. Bylo jako velmi, velmi, velmi nepříjemné a vzpomínám na to dodnes jako s velkým pohnutím. No a reakce obyvatelstva byla taková, že většina lidí se snažila nějakým způsobem zásobit potravinami, což nám přibližují tyto snímky. Tato fotografie je z náměstí na sídlišti kolem Běžového domu a cukrárny k potravinám. Obrovská dlouhá fronta lidí, kteří se snažili nakoupit konzervy, brambory, mouku a další potraviny.
Toto je snímek z obchodu s potravinami v Pražské ulici. Potom, co okupační vojska obsadili televizi, rozhlas a redakce novin, stala se výloha cukrárny Rio jedním z mnoha informačních míst. Právě budova divadla a vstup do divadla plus prosklené výlohy na náměstí u cukrárny, tehdy se ta cukrárna jmenovala Rio, sloužily jako, řekl bych, takový tribun lidu. Tam se instalovala celá řada různých letáků, vzkazů, informací, protože Sověti první, nebo jednu z prvních věcí, kterou provedli při té okupaci, tak bylo zlikvidování sdělovacích prostředků. To znamená, poslední vysílání Československého rozhlasu i Československé televize skončilo záhy po vstupu vojsk a velice brzy poté byly zlikvidovány i veškeré redakce a tiskárny, takže ten tisk se vyráběl ilegálně. A tady myslím si, že stojí na místě vzpomenout velice záslužnou činnost mnohých dobrovolníků a také pomoc třeba ze strany tehdejší Československé armády, která disponovala svými tiskárnami a právě Příbrami jakožto místě, kde sídlilo velitelství západního vojenského okruhu v čele s generálem Procházkou, tak vznikala celá řada ilegálních tiskovin. Pak v podmínkách uranových dolů, které taky disponovaly svou tiskárnou. Kromě těchto míst se informace šířily i nápisy na domech nebo přímo napsané na vozovce. Dokonce se objevily informace o tom, v jakých autech s poznávacími značkami zde operují příslušníci KGB. Zde je vidíme vylepené na autobusu městské hromadné dopravy. Asi nejznámější projev odporu byla tehdy stávka horníků pod heslem Ani gram uranu okupantům, která proběhla zde u generálního ředitelství. Podle vzpomínek Karla Bočka v ranních hodinách toho 21. srpna sepsali dokument a snažili se zaprvé prostřednictvím telefonického spojení a kurýru takto vyrozumět všechny odštěpné závody a pobočná pracoviště po celé republice. V mnohých případech to bylo velice složité, protože to telefonní spojení Sověti a další okupační jednotky přerušili. Nicméně tímto způsobem vlastně plošně se management snažil rozšířit informaci o té generální stávce a zároveň se inženýr Boček vypravil nejprve na šachtu 11 a Bitýs, kde o tom informoval shromážděné horníky. Poté přejel na šachtu číslo 15, kde rovněž o tom informoval. A navíc na té šachtě číslo 15 bylo rozhodnuto, že bude vytvořen i stávkový výbor a vlastně řekl bych místo takového jakoby operačního střediska organizování té stávky. Bylo to také z toho důvodu, že když by došlo například k pokusu o, s tím oni také kalkulovali, s obsazením toho objektu a zatýkáním, tak oni měli pořád možnost se ukrýt v podzemí a těch variant vyfárat nebo se ukrýt, ty šachty byly propojené, tak bylo poměrně jako celá řada, na rozdíl od budovy na sídlišti, budovy generálního ředitelství, která by byla si snadno obsaditelná. Takže takto vlastně ta stávka byla organizována zhora. No a musíme také se zmínit o té druhé variantě, to znamená ze spoda, mezi horníky. V té době dojížděla celá řada horníků do práce na uranové doly také z Prahy. Takže již toho 21. srpna ti, co přijeli z Prahy, informovali o tom, co se tam děje. No a je zajímavé, že třeba na šachtě číslo 16, kde bylo, řekl bych, jako jedno z těch významných center toho odporu mezi horníky, tak byl předsedou odborové organizace jistý Přemysl Setnička, což bylo poprvé v historii uranových dolů po mnoha a mnoha letech, kdy byl v čele odborové organizace nestraník. A on dojížděl z Prahy a on tam první přinesl tyto informace a bylo dohodnuto, že se vstoupí do stávky a že takto tyto jejich požadavky o stávce, o zastavení dodávek uranu se přednesou také vedení. A vyrazilo se v průvodu s hornickými vlajkami, s československými vlajkami a ten průvod směřoval od šachty číslo 16 do Příbrami.
Nám se během těch let podařilo identifikovat i ty hlavní aktéry, takže když se podíváme tady na toho havíře, který nese vlajku na žerdi, tak to je Tomáš Kůs. Byl samozřejmě perzekován za tento čin a mám tady pak i materiál, který dokládá pak jeho rehabilitaci. Tady s tímto transparentem, to je taky velice zajímavé, jde důlní dozorce Antonín Veselý, který šel vlastně také na čele průvodu. U té československé vlajky, kterou nesli v průvodu hned za tu vlajku na žerdi, tak vidíme vlevo dozimetristu Tomáše a vpravo důlního elektrikáře Vránu. Bohužel dneska drtivá většina těch účastníků je již po smrti. Tady vidíme průvod, jak se stáčí, to už je v Příbrami, kolem restaurace u Sevastopolu, kráčí Žižkovou ulicí směrem do centra, kráčí Pražskou ulicí, obchází náměstí, opět na čele transparent s Antonínem Veselým. Pak jde kolem Sokolovny a naproti budova vzpomínaného okresní správy Sboru národní bezpečnosti, takže elektrikář Vrána a vlevo dozimetrista Jaroslav Tomáš a pověstné heslo Ani gram uranu okupantům. Pak ten průvod šel Plzeňskou ulicí, po nábřeží. No a tady vidíme, jak míří vlastně pod viaduktem směrem do centra k budově generálního ředitelství. Před budovou generálního ředitelství se zastavil, tam k ním promluvil zastupující generální ředitel Boček. Zažil jsem velkou generální stávku československého uranového průmyslu, protože jsem bydlel vedle generálního ředitelství, takže tehdy jsem se díval na hesla Ani gram uranu pro Sovětský svaz a teprve dlouhá léta později jsem mohl analyzovat, co vlastně krok tehdejšího generálního ředitele československého uranového průmyslu, bývalého odbojáře, politického vězně z druhé světové války, pana Bočka znamenal a vlastně i celého týmu lidí, kteří byli kolem něj. Město Příbram vlastně patřilo mezi jedno z mála měst, kde se jeho občané zbouřili proti okupaci. Vlastně slavná stávka, která šla, nebo horníci, kteří šli během této stávky ze šachty 16 pochodem na sídliště ke generálnímu ředitelství uranového průmyslu, to je jeden z nejsvětlejších bodů moderní historie Příbramy. A musím říct, že často vzpomínám na rozhodující politické osobnosti, byť to byli vlastně v té době reformní komunisté, kteří podporovali Dubčekovu linii, kteří dokázali zorganizovat tuto stávku a dokázali se postavit okupační moci. Takže vedle zmíněného pana generálního ředitele Bočka, který později byl odsouzen na 14 let za údajnou sabotáž a za dramatických okolností se mu podařilo utéct do Německa, vrátil se po listopadu 1989 a ještě stále žije, tak mám z toho radost. Tak bych chtěl i připomenout například tehdejšího policejního náčelníka, pana podplukovníka Kuldu, který se postavil do čela té reformní skupiny tady u nás na Příbramsku v rámci okresního výboru KSČ, který později v dubnu 1969, když byl odvolán ze své funkce, tak spáchal sebevraždu přímo před svým nadřízeným po svém odvolání. To byl opravdový chlap. Určitě musím vzpomenout na tehdejšího ideologického tajemníka komunistické strany Československa pana Hakena, který patřil mezi významnou skupinu reformistů, který později během normalizace spáchal sebevraždu, protože se nemohl smířit s vývojem, kterým se Československá republika dala po roce 1969 v době takzvané normalizace. Ale byly to desítky dalších, kteří byli postiženi, určitě například můj soused, tehdejší předseda celozávodního výboru KSČ uranový dolů, pan Václav Roub, který velmi, velmi razantně podporoval reformní linii Josefa Smrkovského. Celé problematice okupace v srpnu 68 se věnuje výstava, kterou můžete navštívit v památníku Vojna. My jsme se snažili již v minulosti se k tomuto tématu vrátit v různých publikačních příspěvcích, v přednáškách a podobně, no a také formou výstavy. Ta výstava se snaží zmapovat, řekl bych,
ty nejvýznamnější momenty srpnové okupace, to znamená tu složku vojenskou, které jednotky a proč útočili, respektive obsazovali Příbram a zdejší region, pak ty události politického rázu a i toho ekonomického, včetně vzpomínané stávky pod heslem Ani gram uranu okupantů. Tato výstava je v památníku Vojna ve foaje, je se soustředěna na několika panelech a zároveň tuto problematiku máme i v rámci jednoho výstavnického modulu v samotném památníku Vojna v rámci stále expozice. Příbram v srpnu 1968 nesklamala. Lidé dali jasně najevo odpor proti sovětské okupaci.